Ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa. Je to taková informačka, protože asi to nevíte, ale doufám, že to vyjde. Mám takový formulář, kdyby se mi náhodou chtěli pomoct s kanálem nebo tak nějak, tak můžete se tam přihlásit. Pokud vás vyberu, tak můžete se mnou spolupracovat s kanálem. Tak. No, informačko, pokud ten formulář, pokud se mi to povede, dám do komentářů, vy to tam nějak vyplníte a zašlete mi to. Ano? Tak. Doufám, že to bude v komentářích. Tak. Ale lidi.